Tak Hradec Králové dlouhodobě je město, které si umí odpadky dobře, jak si poradí. To odpadové hospodářství v Hradci Králové bývá často vzorem i pro jiná města. Podařilo se tady uskutečnit projekt třídění odpadu a díky Hradečákům, kteří to jaksi pojali jako svůj projekt a jsou velmi uvědomělí a třídí, tak vlastně se nám podařilo i dlouhodobě držet ten poplatek 500 korun na osobu na rok a myslím si, že to je velmi pěkný. To, že se to vydrželo to takhle dlouho, tak to je dobře, ale nastává doba, kdy asi se s tím už skutečně nedá nic dělat, protože všechno se navyšuje, všechny energie, hlavně mzdové a personální náklady jsou velmi vysoké, tak to navýšení 100 korun dokážeme prostě akceptovat a nezbývá nám asi nic jiného, než se s tím smířit. Myslíme si, že to jinak nepůjde. Ano, my si myslíme, že to je důležité, to je jedna věc, ale druhá, navrhujeme úpravu kontejnerových stání, chtěli bychom více druhů kontejnerů, například na hliník, aby se objevil v ulicích, takže ano, budeme pro, ale zároveň to téma budeme hlídat i dál a budeme navrhovat, jak jsem řekl, ty kontejnerová stání. Samozřejmě není příjemné něco zdražovat, ale myslím si, že v tomhle případě, když si uvědomíme, že pořád všechno zdražuje a příjmy se zvyšují, je to v podstatě na místě a my ekologii bereme docela vážně. KDU-ČSL dokonce je proti tomu, aby se prodloužila možnost skládkování přes rok 2023, což možná tak nedopadne v parlamentu, ale kdyby to znamenalo přínos pro životní prostředí, tak jsme určitě pro. No, ne radostně, to se přiznám bez mučení, ale asi jako nezbytnou nutnost, vzhledem k tomu, že přece jenom odpadů různých přibývá, byť se třídí, je schválená vize, bo snad i zákon, už přiznám se, že mě to tady asi trošku uniklo, ale zákon o odpadovém hospodářství v rámci republiky, o zvyšování v podstatě nákladu na to, takže nic jiného nezbyde, než ty poplatky zvednout, ale zároveň z naší strany bychom nesmírně uvítali, kdyby město, respektive provozovatel, se víc staral o to, jak to vypadá kolem kontejneru, jak to vypadá s odpady, které produkují různé podniky, prodejny a tak dále. Já to vidím třeba u nás na Benešovce, tam do kontejneru hází odpad, do kontejneru, který patří bytovým domům, tak se tam objevuje odpad, bohužel i z obchodu. A pokud vím, tak každý obchod by měl mít svůj kontejner, za který by si měl zodpovídat. Co je mrzuté, že obyvatelé se učí třídit a třídí, myslím si, zrovna Hradec Králové jako jedno z měst, kde to třídění má skutečně dlouholetou tradici a je na vysoké úrovni, přesto ten poplatek musí jít zřejmě nahoru. Nevím, jak se vypořádáme s tou výší toho zvýšení, ale pravda je, že jsou města, jsou obce, kde ten poplatek je ještě vyšší, než je v Hradci Králové, takže uvidíme, jak se ten bod bude vyvíjet, ale asi nám nic jiného nezbude, než to zvýšení prostě podpořit. No. Není to radostné, ale nic jiného nám asi nezbyde. Já bych nejdřív chtěla poděkovat občanům za to, jak vzorně třídí, ale bohužel jsme se dostali do situace, kdy chceme snížit ztrátu z hospodaření s odpadem. Proto chceme tu částku 500 korun na občana vlastně zvýšit o 100 korun. Od roku 2008 jsme k tomuto kroku ještě nepřistoupili. Potom jsme chtěli zvednout ještě přiměřeně tu částku 250 korun na 300 korun, která se týká starších dětí a osob asi starších osob. Chtěli bychom ty peníze využít kromě jiného na kontejnerová stání na odpady. Tak já si myslím, že jednak dlouho nebyl ten poplatek zvyšován, jednak jeho zvýšení není až zas tak významné a za třetí je potřeba k tomu z pohledu udržitelnosti, separace, třídění a tak dále přistoupit. Na druhou stranu si město na sebe vzalo závazek, že upraví různá, řeknu,
popelnicová stání tam, kde to působí různým dojmem, to znamená, není to navýšení tak, že bychom pouze navýšili a navýšení utratili, ale chceme investovat do úprav těch stání popelnicových. Zvýšení poplatku za odvoz odpadu o 100 korun podpoříme, je to podle nás taková kompromisní varianta. Padaly návrhy zvýšit to ještě víc, padaly návrhy snížit to míň nebo nechat to na stávající výši. Náklady rostou na tenhle ten systém. Ty poplatky se nezvyšovaly už 10 let, to znamená, je nejvyšší čas trošku s tím pohnout. Město Hradec nebude zdaleka mezi městy, které by měly ten poplatek nejvyšší, takže v tomhle tom ohledu si myslím, že to je stále přijatelný a to, jak se to bude vyvíjet dál, tak to bude záviset hlavně na tom, jakým způsobem se občané budou stavět k třídění odpadu, k tomu vlastně využívat tyhle ty možnosti redukce zbytkového odpadu, protože ten se bude zdražovat poměrně výrazně v budoucnu. Bude narůstat poplatek za skládkování, to znamená, že je možné, že to k dalšímu zvýšení bude muset dojít v budoucnu zase, ale pokud se tedy podaří maximum toho odpadu odklonit ze skládek a recyklovat, tak jak požaduje Evropská unie, tak bychom se mohli nějakému razantnímu zdražování dalšímu vyhnout. Takže v tomto ohledu teďka je to vynucený vlastně i tím, že chceme trošku skultivovat prostory kolem těch odpadových nádob, hlavně na sídlištích, kde jsou poměrně velké problémy dlouhodobě. Takže i na tohle by měly být ty prostředky využity. Takže myslím si, že určitě to občané pocítí v kvalitnějším prostředí ve městě.